Novoměstská filharmonie zahrála v neděli v podvečer na Dobrušském náměstí. Byl to první koncert mladých muzikantů po téměř dvou letech. Poslední koncert jsme měli v listopadu roku 2019. A tak se všichni těšili. Orchestr i diváci. Dorazilo jich odhadem 500. Jsme rádi, že město může něco přispět souboru a soubor přispěje městu tím, že jaksi odstartuje to kulturní dobrušské léto, na které se všichni těšíme a pracujeme na programu, aby byl hezký a lidi si odpočinuli. Dneska jsme si připravili takovou směsku. Směska spíš takové odlehčené hudby. To znamená uherské tance, kankan, tričtrčpolka, ale i filmové melodie, sedm statečných, Piráti z Karbiku, Haleluja ze Šreka a tak dále. Vzhledem k událostem, které na konci týdne zasáhly Moravu, se organizátoři na poslední chvíli rozhodli, že koncert Novoměstské filharmonie bude benefiční. Vybrat se podařilo 110 tisíc korun. My prostředky vybírat takto nemůžeme, ale oslovili jsme dobrušskou charitu místní a ta se o to postará a peníze odešle tam, kam patří. Byl to nádherný kulturní zážitek. Z potlesku diváků byla cítit obrovská chuť se po pandemii vrátit ke kulturnímu životu.